Ahoj, já jsem Kašpárek. Jen já umím vykouzlit každému úsměv na tváři. Pojď, užijeme si spolu královskou zábavu. Budeme si hrát, celý den se smát. A když budeš chtít, povím ti pohádku. Co třeba tu o popelce? Znáš ji? Stačí zmáčknout žlutý puntík na bříšku a poslouchat. Otec sáhl za klobou, vytáhl lískovou větvičku a podal jí popelce. Pokud si chceš dát od pohádky přestávku, zmáčkni puntík podruhé. Až budeš mít chuť pokračovat, stiskni ho znovu. Další dvě pohádky najdeš pod zeleným a červeným puntíkem, které mám na dlaních. Tak na co čekáš? Pojď si hrát! Se mnou je vždy o zábavu postaráno. Jsem veselý pohádkový Kašpárek a těším se na tebe.